Hezký den přejeme všem. Moc ráda vítám ve studiu Moniku Bentabetovou. Ahoj, Moni. Ahoj, Alžbětko, děkuji opět za pozvání. Dobrý den všem přeji. Já jsem se moc těšila na naši trojku. Moc ti sluší mimochodem, trojka. Děkuji. To je takové moc hezké číslo, obzvlášť když je v kombinaci dvě nebo tři trojky. To je prostě nádhera. To je mistrovské číslo. Ano, ano. Silné. Ano. Takže pojďme se podívat na tu troječku. Ve škole teda se mi moc nelíbila, to byla taková nešťastná, takový nešťastný číslo. Jak ty máš ráda trojku a co pro tebe znamená trojka? Trojka, to je příběh taky sám o sobě, jako každé číslo. Takže když třeba například potkám člověka a vím, že trojka, tak to jsou lidé. Já bych mohla zase jakoby mluvit o tom mystickém významu, ale já opravdu mám ráda konkrétní, protože jsem čtverka, takže velmi ráda mluvím o těch praktických, konkrétních radách. A my si to rádi poslechneme. Dobře, takže když potkám například člověka trojku a vím, že je trojka, tak už vím, že to bude člověk, který bude buď to hodně mluvit, a nebo, jakože mě nepustí skoro vůbec ke slovu a já budu muset říkat, prosím tě, mohla bych taky jako něco říct, když už jsme se teda potkali. A nebo co zase může být pravý opak, že ten člověk nebude říkat nic. A protože my všichni víme, že komunikace není jenom komunikace verbální, ale že je i komunikace tělem, že jo, nebo tónem hlasu, nebo pohledem, tak trojky jsou vlastně jedni z nejlepších z čísel komunikátoři, by se dalo říct. Takže oni umí komunikovat. Je to jejich dar, je to jejich talent, obrovský talent komunikovat. A měli by si to uvědomovat, ale měli by si taky uvědomovat to, že taková ta velmi silná, rychlá mentální energie, co tam pořád jede ta její hlava, jede pořád, prostě se nezastaví, tak ostatní lidé vlastně nestíhají ani někdy všechny ty informace pobrat. Takže se musí naučit nějakým způsobem, nebo musí, měli by se naučit nějakým způsobem jakoby vyrovnávat tu intenzitu toho, co chtějí říct. Protože někdy toho chtějí jakoby říct hodně a myslí si, že čím víc toho řeknou, tím líp. Ale měli by se naučit, že čím méně toho řeknu, tím víc si ten člověk na té druhé straně zapamatuje. Ono fakt jakoby tady mezi těma to lidma můžeme najít jakoby učitele nebo lidi, co prostě dávají rady, že v nějaké poradce. Ale je potřeba, aby opravdu naučili se dávat to správné množství těch informací. Jak se říká, mluviti zlato, mlčeti, teda obráceně, mluviti stříbro, mlčeti zlato. Ano. Měli by se právě naučit občas i poslouchat. Ale oni to myslí dobře, že jo? Oni to s těma lidma myslí dobře, když vlastně jakoby mluví. Ale občas je opravdu potřeba jako se zastavit a urovnat si ty myšlenky, protože to chrlí jako jedno za druhým. A mezi těmato lidmi můžeme najít lidi, kteří vlastně tímto způsobem komunikují, protože neví, jakým jiným způsobem mají dát ven ze sebe emoce. Takže například dvojka, ta má ráda kontakt, takže ta tě obejme, pohladí a v tichosti se ti podívá do očí. Trojka, ne, trojka to musí všechno, jak se říká, obkecat. Jaký jsou teda potom rodiče? Rodiče trojky by se měli naučit pouštět svoje dítě ke slovu a neradit mu moc. Protože co smůže. Ale pozor, oni ty trojky to myslí dobře, já vím, že to myslíte dobře. Ale je fakt důležité si uvědomit, jestli mám doma dítě,
a dám mu nějaký úkol. Řeknu mu, prosím tě, budeme vařit polévku. Běž nakrájet mrkev. A teďka to dítě teda jde, vezme si ten nůž. A nejenom dítě, i partner vezme si nůž a vezme si tu mrkev a začne jí krájet nějakým způsobem. No a přijde trojka a řekne, prosím tě, ale proč to děláš takhle? Ono by to šlo udělat jinak. A šlo by to udělat líp. Takže oni jsou trošku takový jakoby perfekcionisti aj. A tím, že nějakým způsobem mají pořád tendenci k tomu perfekcionismu, tak mají tendenci k čemu? Ke kritice. A když mám tendenci ke kritice, tak si musím dávat pozor na co? Aby ta kritika byla jaká? Konstruktivní a ne destruktivní. Takže jestli já jako rodič dám úkol partnerovi nebo dítěti, že má nakrájet tu mrkev do té polívky, tak už nejdu měřit, jestli je stejně široká nebo není OK, že by měla být stejně nakrájena, aby se uvařila a jedna nebyla měkká a jedna tvrdá. Dobře, ale to už je detail, tak ji vytáhneš a pomačkáš vidličkou. To jako, a oni ale to tak jako všechno moc řeší jakoby do detailu. Mm-hmm. Takže trojka by si měla uvědomit, že ta kritika jako je dobrá, ale jenom když potom tam dám jakoby tu konečnou radu, tu pozitivní. A ne, že si budu pořád jakoby stěžovat, že tohle není dobrý, tamhle to není dobrý, a ti udělali a tamhle to. Ale najdu i to řešení, protože oni to řešení mají. Ale často se ztratí v té kritice. A to je fakt škoda. Potom, protože oni ví. Oni nám chtějí poradit. My to dobře víme. My to dobře víme a nesmírně si toho vážíme. Ale naučte se to prostě tím správným způsobem nám říkat ty věci. Protože když mě začneš kritizovat, že koho, kdo má rád kritiku? Nikdo nemá rád kritiku. Takže když už chceš někoho kritizovat, protože máš ten talent a vidíš, že věci nejsou v pořádku a že by šly dělat líp, nauč se ten správný způsob té komunikace toho, co chceš komu sdělit. Tohle je, to když řekneš tři, tak to je první, co mě jakoby napadne. Což si dokážu představit, že pro ně je to hodně těžké. Hodně. No, hodně. Pro každého z nás, pro každé to číslo, to téma, že? Má každý ano. Nějaký to téma. Ano, ano, ano. Že jo? Takže pro trojku je to třeba jako jeden z těch největších témat, je ten způsob té komunikace. Když si je dokážu představit partnerství, já jsem teda trojku partnerství neměla, téměř až na jednu výjimku, když má někoho vedle sebe, který je citlivý nebo který není moc výmluvný, tak to je takový one man show doma. No ano, jako, že ta trojka má trošku tendenci, jakoby, jak bych to řekla, jako přidusit toho partnera. Ale on to nedělá vědomě, on to nedělá ve zlým. Teďka jsem měla nějaký kurz numerologie, tam právě byla žena trojka a muž sedmička. To až se dostaneme k sedmičkám. Takže sedmičky třeba neradi mluví. Mm-hmm. Málo. Mm-hmm. Oni jsou takový ti, že řeknou, to nejdůležitější. Ale trojka, ta to potřebuje všechno rozebrat, pořešit, jít do detailu. Že jo? Takže ono je opravdu jako důležitý vědět o sobě, že jsem trojka, a občas si to uvědomit. A jestli seš trojka, tak si uvědomit, a seš žena trojka, tak si uvědomit, že tvůj manžel není tvoje kamarádka nebo partner, ale je to pořád jenom partner. Takže si najít kamarádku a doslova se vykecat přes telefon, aby to, protože oni prostě mají, oni to potřebují. Jo, oni to potřebují ze sebe dostat. A jsou to úžasní řečníci. A když se vlastně to naučí používat tu komunikaci správným způsobem, tak opravdu můžou dosáhnout, co se týká, můžou být herci, zpěváci. Moderátoři. No. Takže jakoby nějakým způsobem prostě dosáhnout velkých úspěchů, co se týká té komunikace. A oni mají i ten dar vlastně, že prostě lidi, když se na ně dívají, tak jako je rádi poslouchají.
Ale když je toho moc, tak už je toho moc. A tam je právě ta hranice, naučit se najít tu hranici. A nebo teďka mě napadá věc, když chceš vědět, jaký bylo představení někde v nějakém divadle, nebo jakou chuť měl nějaký talíř nebo zmrzlina, tak se zeptej trojky. Ta ti to umí povykládat tak do detailu, že ti poteče slina, budeš kupovat, ještě to nedořekl, už budeš kupovat vstupenku na to divadelní představení. Takže oni jsou jako fakt dobří i v tom, že někoho o něčem přesvědčit. Jako, že jaký to bylo, a tak se do toho jakoby nacítit a povykládat to. No. Možná bychom i mezi spisovateli našli hodně trojek, vy? To rozhodně, to ano. Jak píšou s lehkým perem, se tak svaně říká. Mm-hmm. Taky okřídlený. Mm-hmm. Mm-hmm. Jako tam je ta komunikace, takže když člověk zavře oči a řekne komunikace, dobře, tak my komunikujeme neustále, a jestli je to přes psaní, přes zpívání, přes mluvení, přes moderování, že jo, tak. A přes takovou upřímnou komunikaci. A mám teďka, mě napadla ještě jedna věc, co se týká trojky, jak oni jsou hodně jakoby výmluvní a takhle jako hodně, jak bych to řekla, vnímají jako ty pocity i ostatních lidí, protože oni jak mluví, tak oni mají ty jejich pocity a potřebují je dát ven, takže pořád mluví. Tak i stejně vlastně jsou jakoby houby, které do sebe dávají emoce zvenčí. Takže jestli lízá tu zmrzlinu, nebo se dívá na to představení, nebo poslouchá nějaký koncert, tak vlastně on nabírá zvenku pořád tu energii a ty emoce. Oni jsou taky jakoby hodně emoční. A je důležité se naučit s tím pracovat. To znamená, že jestli seš trojka a přijde si k tobě postižovat kamarádka, a rozpláče se ti tam a bude ti říkat, jak to má strašně těžké a to. Tak trojka má tendenci si to jakoby nasát, ten její problém. A tam je důležité se naučit se zavírat do takových pomyslných jakoby vajíček a prostě když chci někomu radit, tak prostě být v tom svém středu a potom budu mít vlastně možnost mít ten náhled na ten problém a budu aj schopen jakoby pomoct nebo dát nějakou tu pomocnou radu nebo ruku těm kamarádkám. Ale když to úplně jakoby vcucnu do sebe, tak se tím nechám unést. Koncertem můžu, divadelním představením můžu, ale když zase z toho venku beru ty problémy, tak to už si na to musím dávat pozor. Tohle je taky trojka třeba. Takový trojkaře znám, co nemůžu večer usnout, protože se jim honí v hlavě všechny ty možný rozhovory, co vedly, diskuze, nebo prostě problémy, co kdo má. Přesně. A že velmi špatně spí. Ano. A to je právě to, co ti říkám, že oni jsou úžasně, jak komunikují, jakoby ven, ale taky oni třeba milují hudbu. Odpočívají u hudby. A já vám radím, opravdu jako naučte se odpočívat a relaxovat tu vaši hlavu, co pořád funguje přes hudbu. Ale oni právě berou si zvenčí. Ale musíš se naučit, co si brát. Mm-hmm. Protože potom se děje to, co jsi řekla ty. Ano. A to je jako charakteristický trojek, že nespí. Ano, přesně tak. No a Moni, co bys jim tak doporučila? Máš pro ně nějakou radu? Pro trojky? Mm-hmm. Maminkám, jestli mají doma děti trojky, tak bych jim doporučila, že buď to, když přijde to dítě ze školy nebo ze školky, tak a ty se ho zeptáš, tak jaký to tam bylo, tak on buď to ti řekne dobrý, nebo ti řekne, a druhý den přijde, tak co ve škole, dobrý, mami. Tak ty vlastně na něho nemáš tlačit. Máš ho nechat, až přijde zase ta vlna toho, že když se ho zeptáš, jaký to ve škole bylo, tak si prostě budeš muset sednout, udělat si hodinu čas, protože ti popovídá, jak kdo byl oblečený, co kdo jedl, co všechno dělali, jestli byla zima, teplo, kdyby paní učitelka otevřela jakoby okno a kdy ho zase zavřela, prostě všechno. A oni žijí v takových jakoby vlnách. Takže si to uvědomit, že jestli mám doma takový dítě nebo partnera, nebo já sám jsem ta trojka, tak vědět, že prostě je to
tak nahoru a dolů. Někdy komunikuji tím, že se mě, ze mě nedostaneš ani slovo. A někdy komunikuju tím, že prostě tu pusinku nezastavím. A všechno je v pořádku. Moc děkujeme za přesný výklad. No a těším se na další číslo na 4. Já také, děkuju. Takže měj se krásně a děkujeme. A i tobě děkuju.